V rámci cestovního pojištění byste neměli zapomenout na pojištění odpovědnosti v občanském životě. Někdy se mu také říká pojistka na blbost. Důvodů ke sjednání je několik. Můžete způsobit škodu na majetku, například v hotelu rozbijete sklo ve dveřích. Můžete způsobit zranění jiné osobě, například při jízdě na kole, na kolečkových bruslích nebo v zimě na lyžích. U odškodnění zraněného se jedná o velké částky, obzvlášť pokud dojde ke zranění cizince. Poškozenému za vás uhradíme léčbu zranění a navíc ztrátu na výdělku po dobu jeho pracovní neschopnosti. Pokud by navíc došlo k soudnímu řízení, tak vám z tohoto pojištění uhradíme i náklady právního zastoupení.